Za 9 horami a 9 řekami byl jeden starý les. Byl hluboký a temný a málo kdo se odvážil do něj vkročit. Jsme tady, aby jsme se naučili přežít v divočině. Stalo se, že se k tomu lesu vydal jeden švarný jinoch. Táta tvrdil, že to bude pro tebe dobrý. Zvládneš to. Říkalo se, že v tom lese žijí čarovné bytosti. Jo, něco mě kouslo. A pomstí se každému, kdo by mu chtěl škodit. To chtějí vážně rozvrtat celý les? Vrtá si pitonu. Ale kdo by chtěl pomoci, tomu se bohatě odmění. Jedeme, vrtáme! Musíme jim pomoct, než vrtáci zničí celý les. Jste tady? Přinesli jsme ty věci. Bojíš se, mazlíku? Poklad nevýslovné ceny je ukryt v hloubi lesa. Potřebuju pomoc. Nenecháme si to od vrtáku zkazit. Poklad bude náš. Něco takového se vidí jenom ve filmu.